Podobný pozemek u Prahy byste asi těžko hledali. Je pro někoho, kdo miluje přírodu a váží si svého soukromí. Mokřany jsou malá vesnička, která eviduje přes 20 domů a spadá pod velké Popovice, které jsou odsud 3 km. Občanská vybavenost v Popovicích je skvělá. Mimo školy, školky, restaurace je zde například zimní stadion a samozřejmě pivovar. Pozemku o velikosti 1487 metrů čtverečních stojí chata, avšak podle územního plánu zde můžete postavit klasický rodinný dům o dvou patrech. Velké Popovice, takže i Mokřany, jsou součástí takzvaného Ladova kraje. Já jsem Honza Chundela, tady moje kolegyně Ivana. A rádi vás tady provedeme.